Tak, dobrý den. Já vás vítám u druhého dne naší 5denní výzvy s tím, že bych dneska tématem chtěla navázat na to, co jsme si řekli včera. A téma je probiotika a prebiotika. A minule jsme se bavili o dysbióze a dneska si řekneme, co všechno, tak když to shrneme, k ní přispívá. Jsou to antibiotika a léky. Antibiotika v dnešní době jsou předepisovány na veškeré problémy dýchacích cest, a to i v případě, že se jedná například o nějakou virovou infekci. A co se stane v případě, že doktor předepíše antibiotika na virovou infekci? Stane se to, že antibiotika jednoduše nezaberou a spíš ten stav zhorší, protože oslabí imunitní systém skrze právě dysbiózu, kdy zabíjí ty zdraví prospěšné bakterie a tím pádem se ta doba zotavení v té nemoci ještě prodlouží. Takže by bylo potřeba, kdyby se antibiotika předepisovala jen v případě, že je to opravdu potřeba. A já osobně teda si i ty nějaké neduhy léčím jako bylinkama a tak, takže se snažím jako brát ty antibiotika jako poslední možnost. Takže tím chci jen říct, že bys člověk měl jako dbát na to, co do toho těla přijímá a trochu se víc zajímat o to, co vlastně lékař s ním dělá, protože in the end lékaři je celkem jedno nějaké vedlejší účinky, ať už kteréhokoliv léčiva. Takže to je k těm antibiotikám a lékům. Samozřejmě jsou to i ostatní léky, které mají nežádoucí účinky, a to nejen na střevní mikroflóru, ale i na jiné funkce, ale dost z nich právě působí skrze to střevo. Další a v dnešní době nejvíc asi takovou zásadní věcí, tak jsou ultraspracované potraviny. Ty vidíme všude. Jsou to polívky z pytlíků, různé konzervy, donuty, prostě vlastně všechno, co není čerstvá potravina. A o těch bude taky samostatná kapitola nebo den, výzva, kdy si řekneme víc o těch přídatných látkách a kde se nachází a co způsobují. Každopádně je potřeba se jim vyvarovat. Další věc je cukr, který jeho vysoký příjem podporuje vlastně přerůstání patogenních bakterií, Clostridií, a to potom vede k právě propustnosti té střevní bariéry a přerůstání těch různých plísní a těch patogenních bakterií. Potom stres a chronicky vysoký kortizol. Kortizol je hormon stresu, který jehož hladina vlastně stoupá při dlouhodobém chronickém stresu. Takže i nějaká duševní hygiena může být prevencí dysbiózy. Přetrénování, to souvisí i s tím vysokým cholesterolem, protože trénink je sice dobrý, dokáže nám pomoct adaptací na stres, ale pokud je ho moc a jsme přetrénovaní, tak zase stoupá chronický kortizol a to zase oslabuje naše střevní bakterie. Hypomobilita, to je opačný extrém, sedavý způsob života, to vidíme často v dnešní době a zase přispívá k dysbióze, je tam spoustu mechanismů, jak to funguje. Spánková deprivace, ta zase nedostatek spánku zvedá hladinu kortizolu, ten opět působí na střevní mikrobiom a ovlivňuje tak úplně všechno. Nejenže vlastně kortizol působí i s melatoninem, že pokud je zvýšená hladina kortizolu, melatonin, hormon, který navozuje spánek, nedokáže se vyplavovat v tom množství, v kterém bychom ho potřebovali. Takže hormony. Pak nějaké infekce a prostředí, v kterém se pohybujeme, chemické látky, kosmetika, toxiny z obalů. Je potřeba dbát na to, co člověk přijímá na kůži, co prostě samozřejmě naše mikrobiota, dutiny ústní, plic
a střeva je propojená. Pokožka hlavy má taky svoji mikrobiotu, takže vlastně každý ten tělesný segment musíme dbát na to, co dáváme vlastně kamkoliv v tom těle. Takže to je další věc. To stejné voda. Filtry na vodu v dnešní době potřebné, protože ve vodě je spousta chloru, není to zdravé. Takže další věc, voda, kterou pijeme, je to, co do těla přijímáme nejvíc. Takže určitě doporučuji koupit si, nainstalovat si nějaký filtr na vodu. Tak, co to jsou vlastně ty probiotika a prebiotika? Probiotika, tak to jsou ty samotné živé bakterie, které v té potravině, kterou přijímáme, najdeme. Jsou teda prospěšné pro to naše střevo, kde tím, že my je přijmeme, tak oni pomáhají vlastně množit různé ty zdraví prospěšné druhy těch bakterií a tím pádem přispívají k té rovnováze mezi těmi zdravými a patogenními bakteriemi. A teda jsou jako prevencí té střevní propustnosti. No a prebiotika, tak ty slouží právě jako výživa pro ty bakterie, pro ty probiotika. A u těch prebiotik, tak tam se jedná o tu nestravitelnou složku, většinou polysacharidu, tomu se říká vláknina. A dohromady, pokud je přijímáme v jednom produktu nebo v jedné potravině, tak se označují jako symbiotika, že pracují spolu, doprovází se. A ty tedy podporují to trávení, zdraví toho trávicího traktu, imunitní funkce a celkově zdraví té střevní bariéry. No a potom postbiotika, tak to jsou látky, které vyprodukují ty bakterie tou fermentací té vlákniny. A jsou to většinou některé enzymy, organické kyseliny nebo ty kyseliny s krátkým řetězcem, jak už jsme se o nich bavili. A ty potom mají další funkce na organismus, další účinky na organismus, a to nejen na střevo, ale skrze krev úplně na všechny kompartmenty. Tak, teď si řekneme něco o prebiotických potravinách. A to tady mám nějak vyměněný. Každopádně někdo řadí jogurt mezi probiotika, což ale úplně není pravda. On sice obsahuje živé kultury bakterií, Lactobacillus, Acidophilus a Bifidobacterium, ale tyto bakterie nedokážou projít kyselým prostředím žaludku. Takže vlastně, když doputují do toho střeva, tak už jsou jakoby změněný tou kyselinou, chlorovodíkovou, co máme v žaludku, takže fungují spíš jako prebiotika, jako výživa pro ty střevní bakterie. Ale určitě jsou skvělým zdrojem. To nemění nic na tom, že ho máme zařazovat. Samozřejmě ideálně bílý, neslazený jogurt bez nějakých přídavků cukru a sladidel. Tak, teďka se budeme bavit o probiotických potravinách. Ten jogurt, ten patřil až na konec. Tak, probiotika, tak úplně jedním z nejlepších je kefír. Ten se tvoří nebo vzniká za pomocí kefírových zrn. Dá se připravovat i doma. A ty zrna obsahují kvasinky, bakterie mléčného kvašení a ty právě fermentují ten mléčný cukr, tu laktózu, která se v něm nachází. A díky tomu vlastně vznikají ty zdraví prospěšné látky. A díky tomu, že právě ta laktóza, která se přetvořila na ty sekundární nějaký metabolity, tak v tomto výrobku už jí není takové velké množství jako v mléku samotném, čerstvém. A díky tomu dost často na to lidé reagují pozitivně, co se týče laktózové intolerance, protože laktózovou intolerancí trpí spoustu lidí. Není to nějaká jakoby nemoc, je to prostě to, že enzym štěpící laktózu, což je ten mléčný cukr v tom mléce, tak s věkem ubývá. A třeba lidé v Asii ho nemají jakoby skoro vůbec. Tam většina lidí to tak nemá. U nás nevím, jaká jsou ty procenta přímo, ale větší množství lidí jí laktózu toleruje. Takže ten kefír není problematický většinou ani u těch lidí s laktózou intolerancí. Pak alergie na mléko je samozřejmě něco jiného a člověk s alergií na mléko nemůže ani kefír. Tak.
Tak, dalším skvělým zdrojem nebo skvělým probiotikem, tak je kvašená zelenina. Tam můžeme zařadit třeba kimchi, což je velmi populární v posledních letech, nebo nakládané okurky, kysané zelí a podobně. Ty nakládané okurky, tam je rozdíl, pokud jsou normálně zavařené, anebo jsou kysané. Ty kysané se většinou prodávají v takových pytlících a ty zavařené to většinou dělaly naše babičky, nebo dělají. A ty nejsou samozřejmě zdrojem zdraví prospěšných bakterií, ty jsou prostě jen jako zavařené, jako kompotované. Takže to rozlišovat. A co se týče kysaného zelí, tak to je úplně skvělý zdroj, ať už těch probiotik, anebo třeba vitamínu K2, který vlastně přispívá k tomu, aby se nám vápník ukládal do kostí. Takže toto kysané zelí je fakt super potravina a ještě se řadí nebo je úplně na první příčce, co se týče nějakého seznamu potravin s nejvyšším obsahem vitaminu C, takže v zimních měsících úplně ideální potravina a navíc obsahuje glutamin, což je aminokyselina, která právě hojí naší střevní bariéru. Takže pro naše střevo úplně to nejlepší, co mu můžeme dát. Tak, pak se můžeme zařadit miso. To je tradiční japonská pasta, která zase vzniká fermentací sóji, buď sóji nebo rýže, anebo také ječmene, zase za pomoci kvasinek či bakterií. A ta se dost často používá v nějaké asijské kuchyni do nějakých polévek a marinád a má takovou silnou, intenzivní slanou chuť. A můžete zase zařadit, je to taková netradiční potravina, ale určitě jsem ji chtěla zmínit, aby člověk věděl, jaké jsou možnosti. Ale možná jste ji taky potkali v nějakých asijských restauracích. Tak, o tempehu jsme se zbavili už v prvním dni. A je to teda fakt fermentovaný produkt ze sojových bobů a také teda dobrým zdrojem bílkovin a také těch probiotik. A jak už jsem říkala, je fajn ho zkombinovat s nějakými obilovinami, s rýží, s kinovou, nebo třeba se dává na saláty, tak opražený, ogrilovaný různými způsoby. A vlastně tu jeho specifickou chuť tak mu dodává tady ta plíseň Rhizopus. Tak, v dnešní době také hodně populární kombucha. Nevím, jestli to čtu dobře, protože každý to vyslovuje trošku jinak, ale mi to jde přes pusu nejvíc tak. A jedná se tedy o fermentovaný čaj. Záleží, může se to dělat ze zeleného čaje, nebo teďka jsem měla ze šípkového, z černého, tak tam pozor jen na to, pokud to pijete někdy odpoledne, tak určitě si nedávejte výluch ze zeleného čaje, protože mi se jednou stalo, že jsem si to dala ve 4 odpoledne, omylem, vůbec mi to nedošlo a pak jsem ve 4 ráno koukala do stropu, takže to je moje tolerance na kofein, teda na tein. Takže to je takovej tip. A chuť a obsah alkoholu v tom konečném produktu tak závisí na tom, jak dlouho se to fermentuje a taky na těch přísadách. Jo, že pokud se to fermentuje dlouho, je obsah alkoholu vyšší. A dá se to připravit i doma, ale dejte si pozor na nějakou kontaminaci, něčeho zvnějšku. Tak, co se týče suplementace probiotik, tak určitě doporučuji. Jen je potřeba se zaměřit na pár faktorů a o těch si teď řekneme. Potřebujeme vybrat správný produkt. Nahoře vidíte, nebudu to úplně číst, ale je fajn, když tam budou tady ty druhy bakterií. A také by bylo fajn, kdyby tam byly nějaké údaje o skladování, že to je skladováno ve chladu a ve tmě, aby se právě nepoškodily ty tobolky s těma probiotikama. Pak je fajn kontrolovat nějakou certifikaci, ať to není úplně nějaký random zdroj. Také určitě je fajn, pokud to obsahuje nějaké vitamíny nebo jiné látky pro podporu účinku.
A také, nebo co je asi nejdůležitější, tak sledovat ten počet, tu jednotku ten počet těch probiotik nebo těch kmenů, těch bakterií v tom produktu. A ideálně to jako konzultovat asi s doktorem. Samozřejmě jsou na trhu prostě různé značky, které jsou proslavené, takže pokud se zeptáte nějakého odborníka na výživu, určitě vám doporučí něco, co dává smysl. Jo. Dávkování ideálně asi podle obalu, protože možná každé to probiotikum může fungovat nějak ne úplně jinak, ale to množství je přizpůsobené třeba dávkování. Něco se dává jednou denně, ale za mě je ideální prostě dávat to ráno, večer, užívat buď před jídlem 30 minut, což je asi ideální, protože pak vlastně přijde ta vláknina, která už to může vyživit s tím jídlem, nebo přímo s jídlem. No, to už je asi na vás. Já doporučuji klientům před jídlem 30 minut. Tak, teďka něco k prebiotickým potravinám. Sem patřil i ten jogurt, ale ten je tak jako něco mezi. Tak, prebiotické potraviny jsou vesměs ty, které obsahují nějaký druh vlákniny. Tady k tomu jsem i napsala nějaké antioxidanty, ale to chci říct jen, že to není prebiotikum, ale je to taková informace navíc. Co se týče těch prebiotik, tak tedy podporují ty naše bakterie v růstu a v jejich činnosti, aby právě tvořily ty sekundární metabolity, nějaké ty enzymy, krátké masné kyseliny s krátkým řetězcem, nebo organické kyseliny a další. Jo, takže tady skvělým zdrojem prebiotik tak je cibule. Obsahuje inulín a samozřejmě další typy vlákniny. Ono v každé té potravině se to tak jako mísí, je tam více zdrojů. Ale vždycky tady vyzdvihuju takovej ten nejvíc typický pro tu danou potravinu. No a obsahuje flavonoidy, což je skvělý zdroj, nebo což jsou skvělé antioxidanty. Jo, pak česnek je dost podobný. Tady tyhle dvě potraviny mají dost podobnou funkci a jsou jako fakt skvělé. Takže doporučuji dávat fakt do jídla, kam to jde. Sice to není úplně příjemná vůně, ale fakt jako třeba alicin, antioxidant česneku, je antimikrobiální a má spoustu zdravotních účinků. Takže doporučuji zařadit do jídelníčku na nějaké denní bázi. Dá se i suplementovat česnek. A pak se vyhneme zápachu, ale za mě ideální všechno přijímat tou cestou, tou přirozenou cestou. Tak další jsou třeba banány, ty zase obsahují fruktooligosacharidy a antioxidant flavonoidy, polyfenoly, vitamin C, taky skvělý zdroj, vlákniny, zase jiného typu. Pak jablka jsou typická obsahem pektinu, to dělá vlastně takovou tu schopnost tvořit marmeládu, když se zavařuje. Antioxidanty zase flavonoidy, vitamin C. Důležité je vždycky kombinovat ty zdroje, mít prostě v tom jídelníčku tu pestrost, ať už je to zelenina, ovoce nebo jiné zdroje těch potravin, tak doporučuji střídat to, nekupovat si jen banány, ale měnit to s jabkem, s hruškou. Bobuloviny jsou skvělý zdroj antioxidantů a vlákniny. To je fakt jako powerhouse na živiny, mikroživiny. No, obsahují pektin, celulózu a z antioxidantů polyfenoly, vitamin C, antokyany, další antioxidanty. Pak u hrušky je to podobné jak u jabka, pektin, vitamin C. No a to už bylo k tomu ovoci. Ono vesměs to ovoce každé má něco a zjednodušeně přijímat od každého něco, že jo. Co se týče ovesných vloček, tak ty já doporučuji asi každému, protože obsahují vlákninu, která se jmenuje beta-glukany. To je typ vlákniny a oni tvoří takový gel a tím pádem v tom střevě zase to bobtná
a tvoří to takovou hmotu, že to usnadňuje ten střevní tranzit a vlastně i vyživuje, protože je to více rozpustná vláknina, tak to vyživuje zase ty střevní bakterie. Obsahují vitamíny skupiny B. Potom další, co tady mám, tak jsou pšeničné klíčky. Ty jsou typické tím, že nebo doporučují se kvůli vysokému zdroji vitamínu E, vysokému obsahu vitamínu E a obsahují inulín. Zase můžete přidat do kaše, do jogurtu. Tak, pak jsou tu artičoky. Z těch se dělají taky doplňky stravy, protože mají výborné účinky i na játra, kvůli antioxidantu silimarínu, pak mají vysoký obsah flavonoidů, vláknina i zase inulín, takže doporučuji. Jsou i zavařené, prodávají se v konzervách. To je asi nejjednodušší cesta, jak je přijímat, anebo v tom doplňku stravy. No. Tak, pak tady máme pórek, ten obsahuje celulózu, antioxidanty jsou beta-karoten, vitamin C, zase zařazovat různé zdroje. Tak, probiotika se dají i suplementovat, v případě, že by člověk měl problém přijímat dostatek vláknin, což si myslím, že není problém, pokud člověk jí čerstvé potraviny. A pokud tedy začínáte přidávat více vlákniny nebo těch prebiotik, to je jedno, jak to nazveme, do jídelníčku, tak je potřeba být trpělivý a zvyšovat tu dávku postupně, protože ten trávicí trakt si potřebuje zvyknout. Jinak může dojít k tomu, že bude člověk mít zácpu nebo dokonce průjem. Prostě nebude to přijímat ten trávicí trakt. A zároveň s vyšším obsahem vlákniny ve stravě je potřeba přijímat i víc tekutin. Takže na to myslete. No a jako doplněk stravy, tak můžeme zařadit inulínový prášek, ten se dá přidat do nápojů nebo do kaše. Pak i fruktooligosacharidy, které byly v banánu, třeba jako kapsly nebo galaktooligosacharidy, to se přijímá jako tekutina, takže do nápojů. Pak laktulóza, ta se často používá i klinicky proti zácpě. A pak nějaké pektiny, které byly v těch jablkách. Psyllium je hodně známé, to se dá přidávat do kaší, možná i do vody, někdo si to míchá jen ve vodě. A nebo prostě jsou nějaké přípravky, že kombinují všechno, co jsme tady zmínili. Samozřejmě vždycky je nejlepší to přijímat v té stravě, ale pokud člověk má s tím problém, tak aspoň tohle může pomoct. Ale samozřejmě kapsle neřeší hlavní problém. A kapsle vám nepřinese všechny ty mikroživiny, minerální látky, vitamíny, které přináší ty čerstvé potraviny, kde ta vláknina je přidaná. Takže tohle je takový spíš hodně záchranný bod. Jdeme dál. Co se týče symbiotik, tak jak už jsme si řekli, je to kombinace, kde jsou probiotika a prebiotika v jedné potravině. A tady můžeme vidět, že to není až tak vzácné. V těch fermentovaných mléčných výrobcích, tak jak už jsme se bavili o tom jogurtu, s ním je to takové složitější, ale každopádně ho zařaďte. Vůbec jako není potřeba o tom přemýšlet, funguje minimálně jako prebiotikum a díky té kyselině v žaludku. Pak tedy kefír a kiška, takže ty zařadit na pravidelné bázi, klidně na denní bázi, nevím, 200 ml, 150 ml kefíru denně, ideální. Pak kombucha, kvašená zelenina, to jsme se bavili, dokonce i černý česnek existuje, ten obsahuje méně alicinu a více antioxidantů, tím pádem má i menší zápach, takže pro někoho to může být benefit. A samozřejmě má jiné výhody. Více alicinu může být fajn, jako antimikrobiální, ale tady ten má zase více antioxidantů, takže to zase může působit jiným způsobem na imunitu, takže nejde říct, který je lepší. Ale tenhle černý česnek označují jako zázračnou potravinu, takže určitě na něm něco bude. No pak miso a tempeh, všechno vlastně obsahuje jak prebiotika, tak probiotika. Tak a tady něco o těch postbioticích. Jedná se teda o sekundární metabolity, jak už jsem říkala.
Patří sem kyselina mléčná nebo laktát, jinak taky řečeno kyselina octová nebo polysacharidy. Jo, a ta jejich funkce je jasná, tu už jsme taky zmínili. Je to zdraví toho střeva, silný imunitní systém, snížený zánětů v těle, zdraví kůže, zdravý metabolismu, kontrola hmotnosti zase skrze kontrolu hladin inzulínu. Je to furt o tom stejném. Tak, a dnešní výzva je zkuste zařadit alespoň 3 typy nějakých symbiotických potravin v týdnu. Může to být třeba ten kefír, nebo kombucha, nebo kimchi. Ten kefír klidně můžete častěji, nemusíte to vypít jeden den, můžete si to rozdělit, vůbec to nevadí. Každopádně bych chtěla, abyste si to zařadili a určitě se časem budete jen kvůli tomuhle cítit líp. No a samozřejmě k tomu přijímat tu vlákninu v podobě ovoce, zeleniny, celozrnných produktů. To už jsme řešili včera a dohromady to udělá velký kus práce, takový malý změny. Tak, já vám moc děkuju za pozornost. Doufám, že vám to něco dalo a budu se těšit zítra. Mějte se hezky.